O tom, jak se dá uvařit, upéct, usmažit nebo gratinovat taková kuchařka, ale i o tom, která kniha změnila život nebo ovlivnila život Zdeňka Polorajcha, i o tom bude dnešní Čtení tě mění. Šéf kuchař Zdeněk Polorajch se proslavil hlavně pořady o vaření a gastronomii, ve kterých byl nesmlouvavým kritikem v restauracích. Už méně lidí o něm ví, že byl i členem reprezentačního baseballového týmu a nějakou dobu žil v Austrálii. Jaké knihy ovlivňovaly jeho život? Zdeňku, jak se vaří, peče, smaží kuchařka? Jako vlastně cokoliv jiného. Potřebujete nějaký nápad, potřebujete základní ingredience, což v našem případě jsou recepty. Potřebujete samozřejmě dobrý lidi k tomu, aby z toho byli schopni dělat něco normálního, grafik, fotograf a tak dále. No. Fotograf je samozřejmě důležitý extrémně, protože já si myslím, že většina lidí si kupuje kuchařku hlavně kvůli obrázku, kvůli nebo obrázku, aspoň určitě. Já to tak mám. No rozhodně. A vy si taky teda kupujete nějaké kuchařky? Já si kupuju kuchařky kolegů v záchvatech zhruba v počtu tak pěti kusů ročně nebo za jeden nákup. A to jsou třeba i čeští kuchaři, anebo spíš v zahraničí teda hledáte? Jenom cizí kuchařky si kupuju, český si nekupuju. A když tady máme tu fresh kuchyni, vy jste díky této kuchařce prý i zhubnul a změnil životní styl, my něco máme Čtení tě mění. No. Takže tato kniha může být ta, která vás třeba změnila trošku, nebo změnila trošku život? No hodně mi vlastně pomohl ten nápad, že budeme dělat titul, který se jmenoval Lehká kuchyně, který jsme dělali předloni. A ten jako jsem si opravdu jako prožil na plný pecky, se mi to vyplatilo a tohle je taková jako udržovací, no. Tak my chtěli jsme dělat Lehká kuchyně 2, tak jsme udali Fresh 1 a v podstatě, ale je to pořád o tom samým, je to o tom cítit se svěží, být co abych tak řekl, nejlehčí, cítit se nejlíp, cítit se lehce, pustit si do hlavy spoustu nových myšlenek a nových postupů, což se vždycky jako ve finále nakonec povede. Takže fresh i v hlavě. Fresh i v hlavě, jako celý ten problém je stejně vždycky mezi ušima. To máte pravdu. Vy jste i sportoval, nepřemýšlíte, no, že byste napsal nějakou kuchařku pro sportovce? Nebo je tak to... Já si myslím, že tohle může docela dobře fungovat jako kuchařka pro sportovce, samozřejmě. Já zase nejsem úplně kovaný v tom, jak ty věci se chovají nutričně a co vlastně ty lidi jako chtějí. Slyšel jsem někde nicméně strašně zajímavý názor, kde někdo dodělá nějaký tenisce jako dietologa, tak řekl, že nejdůležitější na tom je to, aby jí to chutnalo, vypadalo to dobře, že to tělo si stejně z toho nakonec něco veme. Když se teda odkloníme od těch kuchařek, jaká ta knížka nebo jaký žánr si vás přitahuje nejvíc? Jsou to detektivky nebo... Ani ne. Ne, já mám rád biografie, já se rád čtu o lidech. Já jsem vám si dnes ukázat dvě knížky, které jsou jakoby vlastně... Tohle to je kuchařka od pána, který nedávno spáchal sebevraždu, bohužel Anthony Bourdain, což je skvělý pohled do zákulisí gastronomie jako takový. Oproštěný od všech romantických představ o tom, jak je to krásný, jak je to všechno super. Což vy znáte a nejvíc, je to sám. Naprosto syrovej a brutální pohled do toho, jak to je. Já značit několikrát, protože samozřejmě ta angličtina, než tomu úplně všemu pochopíte, tak chvilku trvá. Tak je úplně vás mrazí, protože vím, co se stalo, že on se oběsil před 2 měsíci, že jo, na okně ve Francii někde během natáčení svého pořadu, takže v té knížce vevnitř je stať, která mluví o tom, že on jako mladý junkie jel v autě s partou lidí a ty všichni dopadli špatně a on jediný, že se z toho jako vyseká a že to bude dobrý a já samozřejmě nevidím do zákulisí toho, proč udělal to, co udělal teďka, ale nakonec to dohnalo. No a druhou knížku, která mě hrozně bavila, byla ta, je o dalšího, teda samozřejmě kuchaře, jsem vařečka blbá, ale čet jsem o, tohle je v podstatě biografie nebo část života pána, který se jmenuje Marco Pierre White, který byl vlastně opravdu první jako celebrity šéf. Jako opravdu jako absolutně nesmlouvavá postava, tvrdá, z takového toho, odkud ty kuchaři téhle éry pocházeli, skrz na skrz
working class, jo, dělnický prostředí, velice tvrdý začátky, nemilosrdný, kde ty kluci se prostě vytesali až prostě někam, kde to bylo dobrý, s ním to dopadlo samozřejmě daleko líp, že jo. Dostal tu prokletou třetí hvězdu od Michelinu a za půl roku zjistil, že už to nebaví a celý jim to vrátil. Je to prokletá hvězda? Myslím, že jo. Takže když máte třetí, tak už nepokračuje. Nemáte kam ráno. Co s tím? Já jsem to v životě nezažil. Já vždycky ve svém životě, jako vždycky si myslím, že ještě něco bude, ale jako myslím si, že opravdu ta situace v momentě, kdy po něčem strašně prahnete a nakonec to máte, tak se může velice snadno stát, že ty lidi ztratí nějakou orientaci v tom životě. A kdybyste měl říct, proč by lidi měli číst obecně? Já si myslím, že kniha je zvláštní předmět. Nevěřím na čtečky. Nevěřím tomu. Myslím, že kniha je nádherný objekt. Když se podíváte na tu naši, tak je to úplně... Máte ten pocit, ten dotek. Na světě je spousta chytrých lidí totiž. A často se stává, že ty chytrý lidi píšou knížky. Chvála Bohu za ně. Protože ten internet bývá bohužel proklatě plný blbců, který má jenom jednoduchý přístup k tomu, jako sdílet svoje představy. Jo. Já si myslím, že, a neříkám to vůbec kvůli sobě, a když už máte co říct, tak si myslím, že knihou to vyjádříte vlastně nejlíp.